pracoval jsem vlastně s materiály, které byly tradiční, luxusní a vlastně který jsem teďka scháněl kašmíry, ale plus tam byly třeba vlny z války, kterých byly třeba jenom 3 metry. Vzorkovna oblekovek, které byly speciálně vlastně udělané jenom jako vzorek a udělali jsme z nich celý ty oděvy. A vlastně každý ten kus je originál, protože jsou třeba jenom 3 metry látky. Já bych to řekl taková jako couture porté a možná, nebo je to pret a couture, jo. Byla nádherná, musím říct, že jsem úplně bez dechu pozorovala. To, co jsem viděla, bylo neskutečně nádherný a hrozně jako mu... On má můj obrovský obdiv, já ho znám už dlouho, vždycky ty jeho kolekce jsou krásné, ale dneska, co předvedl, to bylo famozní, nádhera. Se vám přehlídka sledovala v roušce? No tak je to složitý, že samozřejmě nedýchá se nám úplně dobře, ale to jsou takovýhle pravidla a všichni je musíme respektovat, to se nedá nic dělat. No. Já jsem byla úplně nadšená, dojatá, měla jsem husinu a úplně to předčilo veškerými očekávání. Máte tady nějakého favorita letošního Fashion Weeku? No, jelikož mám zase opět ten svůj zářijový týden velmi jako pracovní, takže toto byla moje jediná přehlídka, kterou já jsem stihla navštívit. Takže ano, mým favoritem je Jakub Polanka. Z kolekce Jakuba Polanky je cítit nadčasovost, elegance a hlavně svoboda. Na konci zněla píseň Freedom, svoboda. Cítíte, že vstupujeme do nějaké určité svobody po tom všem? Pro mě je to určitě svoboda, ale tam taky se zpívá Clothes do not make the man. A tam je spoustu slov, které ve Freedom jsou, v té písničce, které jsou zásadní i pro mě. A vlastně tou písničkou jsem je chtěl sdělit. On to sice nikdo možná neposlouchá, ale poslechněte si. Jak se vám líbila kolekce Jakuba Polanky? Já myslím, že byla jedno z nejlepších, co jsme tady viděli zatím na Fashion Weeku a já jsem jeho velký fanoušek, takže mi se líbila moc. Krásný, já jsem to moc užila. Prostě jak to začalo, tak to už člověk ví, že to bude dobrý. Nevím, čím to je, no a samozřejmě jménem návrháře Jakub Polanka.